Tak kamera, jedem. Ahoj všichni, tady je Chris ze Cricketové akademie. Jsme ve čtvrtý den, náš 32.30. Dneska budeme dělat trošku o nadházování vrkem. Oj, pojď sem. Díky. Pomahátník? Pomocník. Pomocník. Tak, nadházování vrkem. Bude vypadat... na začátku ukážu. Tak čili, ready? Jo? Pojďme se ještě jednou podívat, jak Chris nadhazuje. To, co je nejdůležitější, je, že Chris za celou dobu neohne ruku v lokti, protože neházíme, ale nadhazujeme. Takhle nadhazujeme, ale je to komplikování, ruce, nohy, otočíme a tak dále, tak děláme to za pár kroky. Na začátku, jak držíme míček? Mám tady kožený míček, kriketový, správný. A asi vidíte, že jsou tam štítky. Jsou stejný na plastový míčky, ale nejsou vidět, tak máme kožený, tak vidíte. Tak, dáme ruku, dva prsty a palec, takhle. Na prsty dáme míček a potom dáme palec na druhou stranu. Všichni tři prsty jsou na štítky. A asi vidíte tady, můžu tam dát jeden prst, ale nemůžu dát tam dvě. Když můžeme dát tam dvě, je to moc lehké a nemáme kontrol. Jo? Tak jenom jeden prst, jako takhle. Když nemůžete dát ani jeden prst, držíte moc silně a nebude moc rychle. Uvidíte potom. Tak, držím to správně. Tak, nadházuju tam, OK? Tak, stojíme bokem. Stejně jako odpalování, stojíme bokem. Přední noha bude na směr target. Tak, otevíráme nohu. Přední ruku dáme nahoře, na začátku. A ruka s rukou s míčkem je dole. A asi vidíte, že otevírám ruku, takže palec je nahoře, ruku nahoře a stojím bokem. Koukám na target, kam nadházuju a potom pár věcí spolu. Tahnu dolů s levou ruku. Tahnu dolů. A když tahnu dolů s levou, pravou přijde nahoře. Potom, když jsme asi ve 3 a 9, budeme zatít. Točit asi rovně. A ruku přijde úplně nahoře. A asi vidíte, že dva prsty jsou za míčkem. Tady nahoře budeme tak zpátky. Levá ruka nahoře, pravou dolů. Samozřejmě vybráceně pro leváci. Koukám na target. Mám otevřený nohu. Je vedle kapsu, palec nahoře, koukám tam, tahnu dolů, jde nahoře a tam prstí. A na konci, asi vidíte můj zádek, koukám na target, rovně, tam, jo? Tak ze stranu. Bokem nahoře, dolů, palec nahoře, koukám na target, přijde nahoře a boky začnou bokem a končí dopředu, jo? Tak, čili? Ready? Bokem. Připraven. A jdu na to. Asi viděli jste, mám moc energie. Díky, jeden čau. Mám moc energie. A dělal jsem další krok. Tak, začal jsem bokem. A šel jsem dopředu. A pravý přijde dopředu. Potom. Můžete taky, samozřejmě. Tak, bokem, čili? Připraven? Nadházuju. Boky, rovně. Tak, máme 30 dnů, tak neděláme všechno dneska. Asi stojím moc blízko. Neděláme všechno dneska. Je to vše pro dnes. Trénujete to do zdí, nějaký míček, co máte. Důležité věci. Stojíme bokem. Tři prsty, můžeme dát tam jenom jeden prst,
ruka s míčkem je vedle kapců a palec je nahoře. Co dál? Musíme koukat, kam nadhazujeme. Tak, prosím, dneska natáčíte, jak to vypadá, a budeme vybrat od videa, jestli pošlete, a můžeme říct, jak můžete trošku zlepšit. A v dalších pár dnech děláme další a další kroky, takže budete, jak jsem dělal na začátku a končím, můžeme běžet a nadhazovat. Čau, čili. Tak, je to všechno dneska. Díky moc a ahoj.